presidenti Repubblichi Elisabetta Gerasimenko a Andrea Pazzola, loro stranieri rappresentanti Vasla Cevla a David Moravec a mladší žáci Radomír Musil a Matěj Předelka. Členy oddílu jsou i olympionici Jaromír Ježek a Jaromír Musil. Podle starého sokolského hesla Vaše duš vlastní služ, vaše duši a svými tělocvičným jednotám určitě dobře slouží také sokolští závazníci. Do skvělých jsou dlouhodobě úspěšní sportovci Sokola Hradec Králové, Sokola Plzeň 1 a Sokola Vítkovice, a to jak mužských, tak i ženských kategorií. Ukázku svého sportu připravili zápasníci ze Sokola Hnidousy Motyčí. Sokole. Já to vím, ale neřeknu to. Víte vy, které sportovní odvětví to je? Je to šerm, ve kterém vyniká Sokol Brno 1. Kvalifikace do Londýna je těsně unikla nejlepšímu sportovci české obce Sokolské, mistru Evropy kadetů 2011 a juniorskému vícemistrovi 2012 Alexandru Šupaničovi. 18-letý český reprezentant šerm kladetem s klamáním zahnal vynikající výsledkem na nedávném mistrovství Evropy dospělí, kde postoupil až do čtvrtfinále. Společně s Václavem Kunderou a Janem Srnou vybojovali zlatou v konkurenci 8 družstev na mistrovství České republiky 2012 v Liberci. Nejkomplexnějších bojových umění tady můžeme sledovat díky 13 karatistům z různých tělocvičných jednot. Jsou to sokolové z Pardubic, Smíchova, Vysokého Mýta a Šumperka, kteří vám předvedou své umění pod vedením trenéra mistra Miroslava Zuzulky, učitele pátého Janu Státe. Kromě ukázek technikového umění mají připraveny i speciality svého sportu.